Krásný den vám přeji při sestřihu ze třetího dne našeho tábora. A jak jste si zajisté všimli, nová technika přináší rychlejší zpracování. A tak turné A a B, které máme nyní na obrázcích, můžete vidět v podstatě v den konání. Podíváme se i na další dopolední hry, turnajů C, D, E a F. Všechny máme v tomto jednom záběru. Vždy osmička hrajících představuje jeden uzavřený turnaj. Záběry z otevřeného turnaje bohužel nemáme, ale máme záběry z šachových či nešachových disciplín, které mohly děti v šachovém dopoledni plnit. Cvičení logiky se dá dělat různě. Vedoucí hraje se dvěma minutami, z pěti, tak se můžeme podpořit. Před Bořkou jsme chtěli odehrát první sadu her, letos sportujeme tradičně s fotbalem. Máme novou hru, která se jmenuje Ring v poště, kde máme zase otázku jedné povedené akce. Hráči musí přihrát brankáři tak, aby kroužek hrála jako na koště. Tradiční capture pak. Další děti nehráli přes zónu, ale volejbal. Pak nám bohužel začal pršet. To by se rychle zavřeli přednášky. Nevíš. Šesta hudba, vidíš? No, nemáte to, tak přemýšlejte, co tam je za bílýho. Co se vám říkal, že vám budu dělat? Buď nějaký maty, nebo nějaký zisky nějakého materiálu, aby se vám potom letělo znát. Tyhle přinášky po dešti už stihlo pro dominku. Nehrají živé figurky, které hráči hodili. No a z dalších přednášek jenom rychle obrazově. Chtěli jsme se vrátit zpátky na sporty, naštěstí ta bouřka byla krátká a opětovně nás chytla jenom lůžkem. No a večer se hraje kostýmované kasino a běží ještě v době střihu tohoto videa, takže jenom takhle. Mějte krásně a u dalšího se střihu zase na viděnou.